Ahoj všichni, vítám vás mého nového videa na koní. Dneska pojedeme s Mikou Seníčkou na výjížďku. A já nevím. Já taky ne. Ahoj všichni, vítám vás u nového videa. A dnešní video bude opět video z našeho dní na koních. Teda ono už je 12, ale to nevadí. Dnes jsme se odhodlali něco dělat. Dneska pojedeme na výjížďku. A doufám, že se vám video bude líbit. Tak, pa pa. Právě ty konce náma přijela Mika a vzhledem k tomu, že jsme tady takhle u Berušky na snídaně o obědě, tak jsme tady skovaný a ona dostala úkol nás najít. Tak jsem zvědavá, jestli nás najde. Takže už nám dorazil poslední člen našeho týmu, čau. Mika. A my dneska pojedeme teda na výšku. Jsme se rozhodli a teď už jdeme pro koníky a jedem. Jak se čistí koně momentálně? Ne, neboj. Takže už máme nasedláno. Hagoušek je dneska růžová princeznička. Stejně tak jako Lifťáček. A já jsem jediná normální. A Mika jediná má svoji klasickou podsedlovku. A my jdeme nasedat. OK, sedím. Kde to je? Nemám hlavu? Kde to má řídítka? Tak už sedím normálně. A za chvilku pojedeme. Takovej ten pocit, když prostě máte nejmenšího koně, takže je na vás, abyste otevírali branku. Jinak by the way, tohle je naše první společná výška takhle ve třech, jak jedeme, protože sice spolu chodíme na koně už hodně dlouho, ale vždycky to bylo tak, že minimálně jedna z nás tam prostě nemohla být a ty konečně jsme se odhodlali k tomu, že jedeme všechny takhle. Dobrý den, pane Hak, jak se tam šlape? Jak se tam bojí? Mega spasení na koni. Máš dát před svalu. Hej, mě hrozně dlouho jsem se vám neozvala, viděli jste pár záběrů z naší cesty a teď jsme dorazili konečně do naší cílové stanice, což je Mickey dům, kde si dáme jídlo, koně tam píchneme na chvilku na zahradu a pak pojedeme domů. Nazdar! Aha, oni všichni slezli. Nazdar, pes! Dobrý den. Tak teďkon jsme dorazili k Mice domů, sundali jsme koníkům sedla a uzdečky a jdem se napápnout trošku. Sluňko šajní, je strašný vedro. A my jdem papkat. Miminko, ahoj. Mám telefon, ne, kročiny. On se někam schoval. To bych se někam zašít na jasný. Ty prostě tady takhle papkáte. A čo, hladíte si tady čičínu? Hladíte si čičína a prostě najednou tady máte takhle jako koně. U nás klasika. Jo no. Můj žlutohřívák. Je, mě tam odrátá červu toho. My jsme totiž Aničce neřekli, že tato ta výška je taková jako její narozeninová oslava, protože Anička slavila narozeniny tenhle týden. Vívejte! Hodně štěstí, zdraví! Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá Ančo, hodně štěstí, zdraví. Ještě! A přála jsi něco? Na čtyři, co to je za slovo? Jo? Všechno nejlepší. Maličkost. Děkuju. Jo, má takovou. No tak a
A druhá Anička tam nebude, to je blbý. Ne, to je v pohodě. Tak pojď, já tě taky bude přát. Tak jo. Říct, že tohle byl Aničky nápad, ten dort. A Aničí, děkuji. Kondo oslavovali. Čepičky z masu. Jo, máme čepičky ještě oslavenecký. A za chvilku půjdeme už nasedat normálně a jedeme zase na ten kopeček a pak už asi domů. Dementi. Učíš moje růžové rohy. To je můj název, proto jako já. To jsou dračí rohy, víš? To jsem řekla já. A žádnej drak. To se teda nejdi. Jo. Nevypadá. Vyšťáš na tu cestu teda. Skoro na konci naší výšky, tak do 10 minut už budeme doma. A teď jsme si dali naší finálovou rovinku tady. A teď už jenom vykrokujeme domů. A pořád máme kloboučky. Držej! Pardon, že jsem se neozvala po tom, co jsme přišli do stáje, jenomže tady se to všechno stalo tak strašně rychle a najednou prostě už mají koně žrádlo a my jdem domů. Ne, fakt. Anička totiž musela vykydat, protože to nechtěla udělat ráno, protože byla moc líná a povídala se se mnou radši 2 hodiny ve výběhu, než aby kydala, takže Anička už si chtěla po naučení. Ano, takže během asi 40 minut jsem měla vykydáno, podestláno a napapáno, všichni 3. A jsem úplně dead. Takže teď už jenom vyměnit deku a zhasnout. Víte, Anči? Jo. Tak jo. Na Gošku! Zase ten čumák, kámo. Takže já už jsem doma a jelikož jsem utíkala na autobus a absolutně jsem nestíhala, tak jsem ani nestihla ukončit video, takže tímhle tím se s váma chci rozloučit. Doufám, že se vám moje dnešní video líbilo a určitě budu strašně moc ráda, když mě budete sledovat na facebookové stránce, na Instagramu, když dáte odběr a like tomuhle tomu videu a doufám, že se uvidíme zase někdy příště. Tak pa.